20. září v Událostech v regionech. Dobrý večer. Hned dvě důležité dopravní stavby v regionu dnes slavnostně zahájil ministr dopravy Vladimír Kremlík. Po čtvrt století se začal stavět i poslední úsek obchvatu Frýdku Místku a pak také dlouho očekávaný obchvat Třince, respektive jeho třetí etapa. Oba projekty se dlouhá léta potýkaly s problémy, ať už s námitkami ekologů nebo s vyvlastňováním pozemků. 4 kilometry už se staví více než rok a teď se dělníci pustí do dalších 4. Na tento okamžik čekali lidé z Frýdku Místku od roku 1994, kdy se obchvat poprvé objevil zakreslený v mapách. Podle posledních měření by mělo městem projíždět 48 až 50 tisíc vozidel denně. Ta tranzitní doprava by se měla celá vymístit, to znamená nějakých 25 tisíc vozidel by mělo jezdit po obchvatu. Právě projekt tohoto obchvatu se řadí mezi extrémy, vzhledem k době přípravy až po realizaci. Trvalo to tak dlouho mimo jiné proto, že tuto stavbu provázely obstrukce. Bohužel marné obstrukce, které odložily zahájení této stavby a znamenaly i navýšení peněžních prostředků, že obecně se stavební práce a ceny prací zdražují. Silnice byla právě trnem v oku ekologickému sdružení Děti země. Proti jejich námitkám nakonec musel zasáhnout až ústavní soud. Území, které patří do Natury 2000, a tam se snažíme, aby ta ochrana přírody při výstavbě toho obchvatu a provozování automobilové dopravy, tak aby ta přírodní památka byla ochráněna. 8-kilometrová cesta, která v budoucnu od dálnice D1 povede až k polským hranicím, přijde na více než 4 miliardy korun. Stavba je to poměrně náročná, protože samozřejmě nejsme jenom na povrchu, že bychom dělali povrchovou dálnici, ale tady poměrně významný mostní objekt přes řeku Mojávka, to je v dílce asi 440 metrů. Víš, třeba překonat rovné překážky? Super! Tímto symbolickým krokem odstartoval ministr Kremlík stavbu poslední chybějící části obchvatu Třince. Ten právě zdržovaly hlavně vyvlastňovací spory, i přestože nejsou vyřešeny. Stavět se začne ještě v říjnu. Musíme dokončit ještě několik drobných kroků. Vy jste tady správně zmínila podpis smlouvy. Ověřil jsem si, že ředitelství silnic a dálnic podpis smlouvy zaslal zhotoviteli. Nedostavěným obchvatem nejvíce trpí obce Střítež a Hnojník, ale také městská část Nebory. Místní za jeho dostavbu bojují už několik let. I je trápí přetížená hlavně kamionová doprava. My jsme nazbírali teda 10 000 podpisů pod to, že? A stejně se to tak jenom odvlíkalo a zdržuje se to zbytečně. Obě stavby by měly být hotové nejpozději v roce 2022 a provoz na nich by měl být spuštěný zhruba ve stejnou dobu. Tomáš Indrej, Česká.